Ahoj, děti. Na straně nadepsané O, plný kruh, pokračujeme druhým cvičením. Přečtěte mi, prosím, zadání. Mhm, děkuji. Přečti sloupce. Takže nejdříve si společně přečteme ty sloupečky. Jdeme na to. M. Mo. S. So. ano je tady dlouhé o l, l. a pozor o a motýl mo o so Šlo vám to? Tak nyní přerušte video, přečtěte si to ještě jednou či dvakrát samostatně a vraťte se, budeme ještě procvičovat. Děkuji, jste připraveni? Tak jdem na interaktivní cvičení. Rychlost dvě. M. 모스써할러할어 Mo, o, so, o, lo, wibornie. Tak fajn, ještě zdokonalené cvičení. Takže prosím, pochlubte se někomu, že to umíte takhle perfektně přečíst.